Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme, proč by ČSSD měla vzdát snahu dostat na kulturu šmardu a dát tam někoho jiného a poslechnout pana prezidenta. Tak jdem na to. Tak, moji supervědní diváci si určitě pamatujou, že jsem točil hodně o politice, občas teďka nedávno jsem ještě taky něco zmínil, ale celou dobu, co se řeší tato aféra ohledně ministra kultury, což je takový žhavý téma, na který by šlo prostě natočit, byl by to i docela dobrý clickbait, tyhle videa mývají větší sledovanost u mě, tak celou dobu, co se to dělo, tak já jsem o tom video netočil, protože prostě jsem vlastně nevěděl, co pořád něco tomu říct, protože se nedalo říct, jak to celý dopadne, jak se to vyvine. V některých těch časech nebo v některých těch obdobích během těch 3 měsíců skoro se ten vývoj trochu uspěchával, takže vlastně jeden den se něco řeklo a druhý den už to mohlo být jinak. Ale teďka po nějakém zvážení, ještě po diskuzi s kolegou, jsem si řekl, že k tomu můžu říct nějaký jakoby jasný názor vzhledem tomu, jak se to vyvinulo v poslední době. Pokud někdo žil pod kamenem, respektive ty lidi, kteří nesledují politiku, šťastný to lidé, by někdo možná řekl, já tu politiku sleduju spíš jako takovou reality show zajímavou. A když pak člověk to sleduje díl, tak aspoň z toho má, něco má. Takže pro ty, co o tom nevědí, tak jen krátká rekapitulace. Ministr kultury bývalý už teďka Kněžínek, vlastně si udělal nějaký předběžný audit, na základě kterého odvolal Fajta, což byl šéf Národní galerie, a ještě olomouckýho ředitele, tam místní galerie, čímž proti sobě poštval kulturní obec. Zajímavý bylo, že to byl předběžný audit, a na základě toho udělal, ale zároveň, když třeba tady máme předběžný audit na Babiše, tak ten zas všem vadil ve smyslu, že to není finální audit a čeká se na ten finální audit. A tady zase ten předběžný audit, v kterém se následně objevily nějaké chyby, tak vlastně nevadil, no to je jedno. Takže ten odvolal tyhle dva lidi a tím proti sobě poštval celou kulturní obec. A na základě toho on byl odvolaný, respektive Hamáček chtěl jeho odstoupení, on sám snad dal taky myslím demisi, to bylo takhle dvojitý. Babiš to jeho odvolání poslal pěkně na hrad, tak jak se to podle ústavy má dělat. Zeman od té doby začal drsně zdržovat, nejdřív, že ho odvolat nechce, řešil toho nového ministra, což nový kandidát je teda ten Šmarda, jeden z místopředsedů ČSSD. A vlastně takhle to zdržoval, začal se mluvit o tom, že by měl Babiš na ně dát kompetenční žalobu, zároveň senátoři připravili a teď se schvaluje, v senátu už je schválená ta ústavní žaloba na prezidenta i třeba kvůli tomuhle. Vyvolalo to takovou jakoby krizi koaliční, politickou, vládní, kterou někdo označuje, že to krize vůbec není. A řešilo se hodně, jestli ČSSD odejde z vlády. Na základě toho, že vlastně se neplní koaliční smlouva, že oni nemůžou jakoby tam dostat svého kandidáta, což mají v koaliční smlouvě. Ale postupně se začalo jakoby vytvářet takový ten příběh, že tohle je hodně slabý důvod, že ty voliči by tomu nerozuměli. Zároveň prostě ta situace furt byla taková nedořešená, posouvání nějakých termínů, který prostě postupně dával Zeman. Takže ten odchod se nekonal a vlastně i na základě toho, že jde jen o tu kulturu, tak nikdo moc nečekal, že by nakonec to ČSSD, že by ta ČSSD odešla, to se teďka řeší. To spíš se začalo říkat, že mnohem lepší důvod by byl třeba rozpočet nebo nějaký jakoby další problémy, takže proto teďka třeba jsou teďka docela hádky o rozpočet, kde ČSSD tvrdí, že jejich ministři dostávají mnohem méně peněz než ty ministři ANO, což je do jistý míry vlastně i pravda, ale ještě ty diskuze o tom nebyly dořešeny. A teďka ten nejaktuálnější vývoj je, ten Kněžínek už je dávno odvolaný. Ale Zeman teďka prohlásil 2 dny zpátky, že prostě Šmardu nejmenuje a že by ČSSD měla jmenovat někoho jiného. Což je vtipný, a důvod je argument, že nemá na to kompetence kulturní. Když se pak ptali třeba Ovčáčka na to, jaký kompetence měl Kněžínek, protože ten taky neměl žádný kompetence, jediná jeho kompetence, že byl primátor Olomouce, což je větší město než Nový Město nad Moravou, takže díky tomu ty kompetence má. Jo, ale když třeba byli jiní ministři, třeba Šlechtová jako ministryně obrany, tak ta taky kompetence na to neměla, nikomu to nevadilo. Zároveň na internetu taky koluje dobrý video, ještě z 90. někde, když byl Zeman vlastně předseda vlády, tak přesně takhle komentoval, že prezident nemá právo jakoby takhle vetovat ty kandidáty a že to je prostě protiústavní, takže teď přesně dělá to, co kritizoval, ale jak víme, jenom blbec nemění názory, takže to spíše takový jenom mým internetový, který nemá vlastně žádný vliv. Takže to je ten aktuální stav. No a jaký jsou teďka varianty, co se může dít? Jsou vlastně 3.
První je, že teda ČSSD na základě tohohle opustí vládu, na základě toho, že tam nemůže dostat toho šmardu, který ho tam furt oni prosazují, nechtějí nabídnout někoho jiného. Tohle, kdyby udělali, tak vlastně si zachovají tvář, protože to tvrdili, vyhrožovali tím a tvrdili to doteď. Takže si zachovají tvář, ale prostě tak trochu asi, nebo respektive před kým? Možná před politickýma komentátorama, před lidma, co sledují politiku, jako já, nebo vy, který vás tuhle téma zajímá, ale zachovají si tu tvář vlastně před svýma voličema, nebo před těma voličema, který utekli k Babišovi. Asi spíš ne, protože, jak se říká, ten spor o tu kulturu, o ministra nebo o šmardu, který ho nikdo nezná, tak je jakoby nic moc. Lepší by bylo asi ten spor o ten rozpočet, ten by asi fungoval líp, ale tam vlastně to zatím moc nedrhne, protože ty jednání zatím, co proběhly se Schillerovou jejich ministrů, tak dostali přislíbený nějaký peníze, ty největší jednání se ještě čekají, ohledně ministerstva sociálních věcí a tak. Ale vlastně Babiš, pokud tu vládu bude chtít podržet, nebo bude chtít to ještě zkomplikovat ČSSD, tak prostě jim dá nějaký peníze na ty jejich ministerstva. Takže to ještě taky jasný není. Zároveň, když by teda ČSSD opustila vládu, tak ten výsledek toho bude je, že vlastně Zeman bude mít svoji vládu, asi by vznikla nějaká ta restrukturalizovaná vláda, ANO plus nějaký odborníci, kteří by tam byli prostě prolobovaný Zemanem. Takže by to byla taková Zemanová napůl Babišova vláda. Určitě by se nestalo, že by byly předčasné volby, i když se o nich tak nějak mluvilo, protože prostě těch se zřejmě Babiš teďka bude bát, protože než by ty volby byly, ty by dopadly teďka v nejbližším termínu někdy na podzim, když prostě budou oslavy listopadu 17., takže budou lidi vytahovat to, že teda spolupracoval se STB. Přijde nějaký ten výsledek toho auditu a to jsou věci, které prostě mu můžou ještě dál jakoby srazit ty preference, které se mu teďka už jako stagnujou, takže vlastně on nebude mít důvod ty předčasné volby dělat a schvalovat, prostě bez jeho strany se ta sněmovna nerozpustí. Zároveň zajímavý se objevila taky zpráva, hned ten den, kdy Zeman jako řekl, že šmardu nejmenuje, tak v Mladý frontě dnes ve stranickém tisku Babišově, tak tam vyšlo vlastně nějaký článek prej o tom, že jsou nějaká část ČSSD, který tu vládu chtějí dál podporovat. I vlastně po tom, co by ČSSD odešla, třeba ten Foldina se takhle nějak vyjádřil. Takže vlastně to bylo interpretovaný v tom, to takhle interpretoval Tabery z respektu, že vlastně už ten půjč je dávno naplánovaný. Takže tohle by se přesně stalo, kdyby ČSSD opustila vládu. Druhá varianta je, že Šmarda nebude teda ministr, že prostě oni dají nějakou jinou nominaci. Tohle varianta má docela smysl, to teďka byl na ČTčku ten netolický hejtman z ČSSD, který tam vlastně zmínil docela důležitou věc asi, že vlastně tím, jak toho šmardu tak nějak neprosazuje ani premiér, ani ten Zeman ho tam nechce, tak on vlastně už a priori má prostě tímhle sraženou autoritu. Jak by on pak fungoval vlastně na tom ministerstvu nebo v rámci té vlády, když ho jakoby takhle nechce, jo? Ten netolický přímoře, kdybych byl já na jeho místě, tak se prostě na to vykašlu, že to prostě nemá smysl, jo? Takže to je i ten důvod, kdyby ten Šmarda mohl sám od sebe odejít, i by si tak trošku nějak zachovali tvář, že by ho nemuseli jakoby to ČSSD odvolat, že by to udělal nějak on sám, že on do téhle chvíle prohlašuje, že se zachová podle toho, co mu řekne předseda. Kdyby se tohle stalo, tak vlastně Zeman zvítězí, že prostě to je přesně to, co chtěl. Takže ČSSD bude za slabochy, zároveň by ale zůstala ta vláda, vydržela. A teoreticky v tom případě ta ČSSD má ještě čas, 2 roky, se nějakým způsobem tu pověst napravit, ale tam je to hodně diskutabilní, protože kdo ví, jak by Babiš s nima dál zacházel a Zeman, jak by s nima dál zacházel, jestli by to bylo ještě horší, jestli vůbec mají šanci se nějak emancipovat a nějak tu svoji jako pozici a pověst zlepšit. Jo? To je, o tom se dá dost silně pochybovat. Třetí varianta je, že Zeman nakonec ustoupí, to znamená, bude k tomu nějak donucený, protože sám od sebe asi názor nezmění nikdy. Takže buď třeba na něj dá ten Babiš kompetenční žalobu, což je taky hodně nepravděpodobný, nebo se schválí ta ústavní žaloba. Samozřejmě tyhle dvě věci to nevyřeší hned, protože by trvalo to nějakou dobu, ale už jenom tímhletím aktem by se mohlo stát, že ten Zeman se nějak jako lekne nebo něco takového. Prostě bude to mít nějaký takovýhle efekt do toho veřejného prostoru, takže na základě toho by mohl nějakým způsobem otočit. Jo. Třeba teď se prej snad i řeší, že by tu ústavní žalobu, že by snad mohli podpořit někdo z ANO, protože podle nich je tak chabě napsaná, že za 10 minut ústavní soud chodí ze stolu, takže tím spíš ať ti klidně podpořej a uvidí se, že jo. To já jsem pro, aby se to k tomu ústavnímu soudu dostalo, i když je vždycky problematický, když ústavní soud takhle vyloženě reaguje na nějakou aktuální politickou situaci. No a kdyby se tohle stalo, tak ta vláda vlastně taky vydrží a bude tam Šmarda
ministr a ČSSD bude vlastně v nejlepší pozici. Tohle by byl vlastně asi nejlepší závěr pro ně, ale dost pravděpodobně se tohle nestane. To je ta nejméně pravděpodobná varianta. No a teďka teda na závěr, teď chci říct, proč ta ČSSD vlastně má teda Zemanovi vystoupit, nebo jaký je ideální vlastně výstup z toho, jo. Ideálně by se mělo stát to, co jsem říkal, že by Zeman teda ustoupil a Šmarda by byl minister kultury, ČSSD by byla spokojená, vláda by vydržela, i ten Babiš by nějakým způsobem byl prostě, asi by měl stejnou jakoby nějakou pozici, autoritu nebo něco takového, zase tak by se to asi nezměnilo. Jenže tenhle ten ideální závěr, ten se prostě nestane. To mu nevěří snad nikdo, já tomu taky nevěřím, i když by byl vlastně ten nejlepší, takže je spíše dobrý se podívat nějak reálně pragmaticky, jak to má dopadnout. A z tohohle hlediska si myslím, že by prostě ČSSD měla ustoupit a vyměnit Šmardu. Sice to dopadne tak, že Zeman vlastně vyhraje, ČSSD utrpí, budou za ty slabochy, ale já to říkám ze svého pohledu, protože nevolím ČSSD, takže mě to je vlastně jedno, jak tím utrpí jejich pověst. Hlavně se spíš stane to, že teda zůstane ta vláda, i když bude ČSSD v nějaký slabší pozici, kdo ví, jak dlouho by tam vydrželi. A Zeman ale nebude mít tu svoji vládu, těch odborníků, která by nějakým způsobem hrozila. Takže vlastně je to snad i lepší řešení tady pro Českou republiku. Ale každopádně ta interpretace z toho bude, že Zeman teda zase vyhrál a zase prosadil svojí. Jo. Ale ono to i z druhého hlediska by to byla vlastně Zemanová prohra, protože on si hraje tu takovou zákulisní hru, že si chce vytvořit tu svoji vládu, dá tam ty svoje lidi, tak by tím vlastně jako prohrál. Ale ta jeho prohra by byla jenom taková tajná. Možná by o tom psal nějaký komentátoři, ale na veřejnosti by to prostě se vůbec jako neřešilo. Takže ale možná, jestli opravdu ten scénář takový jeho je, tak by tímhletím způsobem prohrál a musel by jen na oko se tvářit, že vyhrál a zkusit to protlačit zase nějakou další cestou. Takže i z tohohle hlediska, že by ve skutečnosti Zeman prohrál, protože by tam nedostal ty své lidi, tak je to prostě dobrý výsledek. Takže tak, to je všechno. Pokud se mnou souhlasíte, tak mi to napište do komentářů, že se mnou souhlasíte, pokud ne, tak na to napište svůj názor. Pokud se vám tenhle můj přehled a nějaký vyjádření k tomu líbilo, tak hoďte like. Pokud jste se sem dostali poprvé díky tomuhle videu, tak se podívejte, co točím obecně dál. A pokud vás to zajímá, tak dejte odběr, aby vám neuteklo nic jiného. Můžete se mrknout i na můj Facebook nebo Instagram nebo Twitter, kde jsem všude jako Staroida. Na Facebooku tam jsou nějaké zákulisní věci, ten Instagram je takový osobní, tak to je to spíš jenom, kdyby to fakt někoho zajímalo. Tak jo, to je všechno. Mějte se a uvidíme se u dalšího videa, který bude jako vždy, kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Jak se vám líbí nová kompozice z auta? Já jsem zjistil, jsem si uvědomil, že když vlastně točím na místě, tak si můžu dát telefon vejš, než mám normálně za jízdy, protože teď bych ho takhle měl normálně, tak bych neviděl na cestu samozřejmě, jinak ho mám standardně u desky, abych viděl pěkně na cestu, tak jako kdyby měl člověk třeba navigaci. Takže jsem zvolil tohleto umístění, aby mě tady nezavazil ten volant jako vždycky. Tak snad je to v pohodě, když tak dejte vědět, kdo to dokoukal až sem. Tak čus.